Ahoj, moje jméno je Zdeněk Šimek a vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude takový specifický, bude o cestě za prvním milionem, tak jsem to i nazval. Důvod, proč jsem to tak nazval, je, že mnoho lidí chce jít do podnikání a přemýšlí samozřejmě o penězích a hledá tu cestu realizace k tomu prvnímu milionu, ale zapomíná na hodně zásadní věci, které po té cestě k tomu úspěchu někdo může vnímat třeba jako finanční úspěch, tak logicky po té cestě tak je zapotřebí vyřešit nebo je mít nějakým způsobem ujasněný. Jedna z nejklíčovějších věcí, na kterou jsem narazil při rozjezdu podnikání a obecně lidí, je realizace. Co to konkrétně znamená? Pokud vím, kam jdu, o čem jsme mluvili i v některých předchozích videích, tak je zapotřebí si ale uvědomit, že to samo nepřijde. To znamená, potřebuju realizovat své kroky, potřebuju realizovat své myšlenky, potřebuju pracovat, když to řeknu velmi jednoduše. Hodně lidí si přečte spoustu knížek, které jsou, já nevím, o čem, o myšlení, o tom, jak zbohatnout, o tom, jak je hrozně důležitý se obklopovat správnýma lidma, což je pravda, ale někde v těch knížkách se zapomíná psát, že je zapotřebí taky pracovat. To znamená zvednout zadek ze židle a jít konkrétně něco udělat. To znamená, pokud rozjíždím nějaké podnikání, potřebuji udělat nějakou akci, nečekat. To znamená, když potřebuji zákazníky, tak je musím vyhledat. Nemůžu čekat, že si dám někde reklamu, nebo že si otevřu stánek, hezky ho nazvu, případně, že si dám, jak si většina lidí myslí, nějaký internetové stránky a lidi se z toho zbláznějí, nebo dám událost na Facebooku a ty lidi na tu událost poběžej, tak nic takového se prostě dít nebude bez našeho vlastního přičinění. To znamená, co já doporučuju, je okamžitě realizovat ty své myšlenky do té akce. A řeknu vám k tomu pár jako malinkých tipů, nebo to, jak to vnímám, tu cestu za tím prvním milionem. Tak první věc, když vím, kam jdu, je diář. To znamená, otevřu si diář a potřebuji si jasně stanovit místa, a tím se začíná, kde prostě nemůžu z toho podnikatelského světa, kde nemůžu pracovat pro to svý podnikání naplno. To znamená, mám tam večeři s přítelkyní, mám tam nějakou pravidelnou session se svýma kamarádama, mám tam třeba ještě současnou práci, nebo případně u někoho školu. Můžu tam mít nějaký neodkladné věci, které prostě potřebuji zařídit, doktora a další, a ty si normálně prostě vykřížkuju v tom diáři. Druhý zásadní krok je všechny volné místa, které jsou, tak je zaplnit aktivitama pro podnikání. A aktivita většinou není e-mail. Většinou aktivita je konkrétní meeting, konkrétní schůzka, nebo schůzky. Případně aktivita může být oslovování těch správných lidí. Aktivita může být zařizování různých zakázek, dodávek, vyřizování věcí pro zákazníky, ale tím nemyslím takovou tu administrativu. Tím myslím konkrétní fakt akci, kdy člověk jde, chodí, obchoduje a komunikuje prostě jakoby s lidma. A to je naprosto klíčová věc, kterou většina lidí podceňuje a radši si do těch míst dají e-maily, případně tvorbu nějakých webových stránek a další věci, pak věřte tomu, že se ten biznis prostě sám nerozjede a rozhodně a to bude velmi dlouhá cesta za prvním milionem. Já si to sám pamatuju, když jsem začínal, tak jedna z klíčových věcí, kterou mi jeden mentor, velmi úspěšný člověk, tloukl do hlavy, tak byla hlavně jdi makat, jdi něco dělat, jdi do akce, nepřemýšlej o těch věcech. Naučí se cestou. Já jsem to začal prostě dělat a ta cesta byla správná a naučil jsem se po té cestě spoustu věcí a logicky jsem udělal prostě spoustu chyb. To je druhá vůči tomu prostě jako věc. Protože když budu mít hodně schůzek, když budu mít hodně aktivit vedoucích k rozjezdu podnikání, tak musíte počítat s tím, že nejste dokonalí. Nikdo z nás není dokonalý. A když nejsem dokonalý, tak budu dělat logicky prostě chyby. A většina lidí ty chyby udělá, což je normální, protože pracuje, a na základě těch chyb se začne postupně učit. Zatímco někteří lidi, a těch znám taky poměrně dost, ty chtějí rozjet podnikání a chtějí být dokonalí. Na prvním místě chtějí být dokonalí, aby následně pak tu dokonalou věc dodali na ten trh nebo sami sebe, pokud oni jsou tou věcí, ale zapomínají na jednu věc. Co to je jako být dokonalý? Kdy se naučíte hrát tenis na 100%, fotbal, basket prostě na 100%.
To prakticky jako nejde, nikdo to neumí. Jsou ty lidi samozřejmě na nějaký vysoký úrovni, ale jak se na ní dostali? No museli krůček po krůčku prostě jít, dělat chyby a postupně se z těch chyb učit. A někteří udělali i víckrát, aby jim to došlo, že to je chyba, aby postupnýma krokama se vlastně dostali k tomu, že se dostali o stupínek vejš. A to si myslím, že je naprosto klíčová věc, uvědomit si, že ty chyby budu dělat a nikdy nepřestat. To znamená, padnu dolů, zvednu se nahoru. Padnu dolů, zvednu se nahoru. Padnu dolů a zase se zvednu nahoru. Protože porazit v podnikání vás může jenom jedna jediná osoba a tou osobou jste vy. Takže se stačí podívat do zrcadla a říct si, hele, vyhrál jsi nebo nevyhrál jsi. Jo? A v jakém pohledu. To znamená, jedinou osobou, která vás může porazit, jste vy. Nikdo jiný. A proto doporučuji, nenechte se srazit na kolena, jděte do té akce, dělejte chyby, z těch chyb se snažte ponaučit a zase se zvedněte a jděte dál dělat ty jednotlivé krůčky. Další zásadní věcí je, že akce vám vytvoří nějakou reakci. To znamená, začnete mít první výsledky. První případně nějaký klienty, spolupracovníky, první nějaký úspěchy, objednávky či cokoliv jiného. Zase velmi často prostě tady vzniká taková ta situace, už mi to jde, už to funguje, teď už to půjde samo, takže se začnu věnovat takovým těm rádoby podnikatelským věcem, začnu se hloubat a dloubat v tom, jestli mám graficky dobře nastavenou stránku, jestli, já nevím, je produkt dobře zabalený, případně jestli služba, kterou dodávám, tak jestli je vlastně tou nejdokonalejší službou, ale zapomíná se na to, co vlastně přinášelo ten úspěch. Ten úspěch přinášelo to, že jsem šel ty věci dělat do akce. Vůči tomu navazuje to, že rozdíl, většina zase, jo, lidi přemýšlí o tom, že budou dělat málo, ale za to kvalitně. To je jeden z názorů. Já vždycky přemýšlím nad tím, co to znamená málo a kvalitně. Jakože oslovím pár lidí, udělám si třeba malou reklamu, nebo objednám, já nevím, pár věcí do mýho e-shopu a vůči tomu to budu nějak dělat kvalitně, to zabalím kvalitně. A souhlasím 100% s kvalitou, ale kvalita nevzniká z toho, že to budu dělat v malým. Kvalita naopak vzniká z toho, že to budu dělat ve velkým. To znamená, pokud budu dělat věci ve větší kvantitě, například oslovovat lidi nebo komunikovat s lidma ve větší míře, tak se dostanu k většímu zápřahu lidí, který, já nevím, jeden bude starší člověk, druhý bude nějaký střední věk, pak budu nějakýho mladšího člověka, pak studenta, pak sportovce, pak to. A na základě toho tyhle ty lidi mě dají tu možnost, abych já zkvalitňoval ty svoje služby, protože dokážu pak dodat pro tu celou širokou škálu. To samé, pokud si vybírám spolupracovníky, tak první, co bych měl udělat, je prostě dát lidem šanci. A ty správní lidi by se ke mně měli postupně přidat, a já bych jim měl dát tu správnou práci a u toho se samozřejmě učím. Neměl bych přemýšlet nad tím, že si vyberu toho největšího bombardiáka a vemu si ho k sobě prostě do biznisu, protože potřebuji pomoct, já nevím, v e-shopu s něčím, případně v mým nějakým krámu, podnikání nebo v čemkoliv jiným. Ale budu přemýšlet o tom, že těm správným lidem chci dát šanci a že já nevidím dovnitř, já vidím jenom nějaký jejich obal, a dovnitř prostě nemám šanci vidět a musím dát šanci pro to, aby oni se ukázali. To znamená, určitě bych doporučoval a doporučuji kvantitu. Dělat věci ve velkým a z těch věcí ve velkým následně prostě přijdou ty kvalitní věci. Protože zase, když už budu ty věci dělat ve velkým, co si pak můžu dovolit udělat? No když to budu dělat ve velkým, budu mít velký zakázky, pravděpodobně i větší příjmy, budu mít i větší zisky a můžu si dovolit dál zkvalitňovat ty svoje služby. Ale když začínám, tak já můžu to dodávat skvěle, kvalitně, ale když to nedokážu dostat mezi lidi, tak je to k ničemu. Můžete mít tu nejlepší kavárnu na světě, která když bude zaražená někde, já nevím, na kraji Prahy, i kdyby uprostřed Prahy, a ta kavárna bude úžasná, ale nedostane se k lidem, ty služby se nedostanou k lidem, tak je super, že to tam máte kvalitní, ale vy jste nedodali tu službu lidem. To byla ta původní vize, kterou většina podnikatelů má. Když už jdu něco dělat, tak to chci dodat všem možným lidem, kam to jenom jde. Tak to znamená, že to potřebuji dělat ve velké kvantitě. Tím pádem ta nejkvalitnější služba je taková služba, kterou dokážete dostat mezi co největší množství lidí.
po té cestě dostávání té služby mezi lidi si můžete dovolit tu službu zkvalitňovat. Velmi často vám s tou kvalitou těch služeb pomůžou samotní zákazníci, případně samotní spolupracovníci, kteří vám budou dávat zpětnou vazbu, a pokud nebude zaražený ego a bude poslouchat ty zpětné vazby, tak samozřejmě má možnost tu službu zkvalitňovat a zlepšovat pro ty zákazníky. To je dnešní video, video na téma první cesta za prvním milionem, s tím, že věřím, že vám to dnešní video aspoň trošku pomohlo, dodalo nějakou inspiraci, případně nějakou radu. A budu rád, když zanecháte like, případně když budete odebírat nebo necháte nějaký komentář. A budu se na vás těšit na příští video. Mějte se, čau!